Jsem již stajný. Již od toho času, když jsem do Budyšina přišel, jsem já to začal a my jsme jeden lud. A to hač to dnes ničo ne, na tom se ničo změnilo ne je. To jsme. A to já tež, když drude přijdu, te rozmowy tu a tam však máš ještě takých, no já nechám pravit upakovat, ale ještě jedne, když pon započínají, ach, te tam a te ho, já bych řekl, přestaňte skončně. My nejsme te tam a vy nejsme te ho a já nevím co. Ale pravím tak, to dobře tež připoznáš, každý tak nemyslí. To je tež věste. To je nic věste, to já věště vím. To já věště vím.